člověk ve svém hledání, ano i ne. Jsem člověk. Jsem člověk. Chvěje se to. Chvění. Ale jsou věci, na kterýma člověk žasne z mého pocitu, což je úžasné. No, co bych ti říkal, nad čím žasnu? Nad čím? Jako vlastně existenci lidí. A já to budu obracet a protiřečit, no, což nad existenci situací, nad obdivu k lidem, kteří nelžou nebo nepoužívají svůj život k tomu, aby něco dosáhli, takže kteří se vždy chovají tak, jak jsou. To je nějak výklad těla. Jsou ty tvoje verše žasnutí? Některý jo, člověče. Některý jsou sny, některý jsou žasnutí. A některý jakoby byly psaný někým jiným vedle tebe. Vedle člověka, jo? Myslím, že vše důležité bylo vyřečeno, což je skvělé. To znamená, z mého pocitu ty nejkrásnější věci jsou opakováním jednoho a téhož. To znamená jakýmsi návratem. Neukazují cestu, že já se domnívám, že cesta se ukazuje sama skrz toho, že je cesta. To nejde a v tom leží to jádro toho úžasu, že žasneš nad tím beztvarem, nad věcma, které nekončí, jsou nedefinovatelné. A aby člověk úplně nezřešil. Jedna z nejšilnějších chorob je nuda. A to se mi příliš ptáš. Chvění, když se něco chvěje. Jo, to je... S tím to končím. Vracím se opakovaně do stejné řeky. Nic jsem se nenaučil.